Já vím, ale a vy jste taková, ale jaksi hospodinka? No, ne. Ne. Jo, to je takový slib, že kdybych naříkal nad tím, tak bych řekla, nebo já ti ušetřím na bramborách minimálně 60 korun. No, takhle úplně bych to jako nepočítala, ale vlastně, když to tak představím, tak by to mohlo fungovat. A zvířata taky? Chcete chovat? Pěstujeme, no. No, máme doma dva kocoury, ale vím, že... Teď jsem čet o tý, jak se to jmenuje, ta plostomatóza, nebo co, to je kočičí nemoc, to víte, jo? Toxoplasmóza. Toxoplasmóza, no, tak vy to znáte, máte to doma, ne? Ale možná příliš plastu by mohla být plastová. Ne, ale to mají kočky hlavně, to víte. No to mají, no. Ale takový ty hodně venkovní, my máme domácí, tak předpokládám. No to je jedno. A od nich to chytají myši, to víte? A není to tak naopak, že myška to dá kočičce? Jo, vy to budete říkat takhle zrobněle. Ne, tak to je myška, jenom... Myška v pastičce. Ale ne, ale to myška to chytne od kočky, ale pak hledá kočku. Protože ta toxoplasmóza jí tak oblbuje, že ona hledá kočku. No je to tak, no. Pes se chce vrátit do toho kočičího těla a ovlivňuje mozek té myši. Vy máte dvě kočky doma? Dva kocoury, no. To rád slyším. Mám si odsednout? Já můžu jít už tam? Ne, to ne, tak, ale, ne, ale já jsem četl, že to má 30% lidí u nás. Já jsem si to ještě nenechala změřit, tak možná to mám, no. Ale já myslím, že takhle vám to nedám. No tak, tak to se tak nezjistí, že jo? Ale je pravda, že už jsem to několikrát viděl, tyhle informace, vždycky je to takový panický, ale pak se celkem nic neděje, nebo nezaznamenal jsem, že by někdo s toxoplasmózou někde... Tam vím, že to je blbý, když je žena těhotná, tak jo. Ten plod a vy máte může být ohrožen. Dvě kočky tady v Praze? No, doma, no. Jo. Ale taky půjdou na chalupu někdy, no, jo. Půjdou ven, určitě. No ne, ale vy máte teda chalupu vyloženě koncipovanou jako jen ten odpočinek, jinak... No tak zatím samozřejmě do budoucna bychom tam asi začali trávit víc času, tak ale... Tak záleží, taky vy hodně hrajete, ne? Kolik hrajete přesně? No tak průměrně 10-12, no, což je, dost, je už docela dost. Potom, když natáčím, tak je toho poměrně dost, ale no. Filip má čas právě na víkendy, takže si tam rád zajede. A až to bude hotový, tak chce truhlařit, vyrábět nábytek a tak. Jo, to jsem koukal, on je šikovný, já to vždycky nerad slyším, že chlap je šikovný. Jo, tak Filip je strašně šikovný. Co? Filip je strašně šikovný. A to je netaktní. Jako, já vím. A ono se to jenom zajímalo, jak se s tím popasujete. Ne, ono se zveličuje. No a co s tím, že je šikovný? No? A co jako? Mně to dělá radost. Přijde domů a co dělá jako? Radost. No ne, přijde domů a co jako? Jako jak je šikovný, no, když přijde? Ahoj, ahoj, a dál? To něco opraví hned, nebo co? No. U nás není co opravovat, my všechno v pořádku. A co teda, když je šikovný, jak si sedne šikovně, nebo co? No tak doma to úplně jako, doma to úplně neplatí, protože tady přece jenom v bytě, tak jak říkáte, je všecko hotové, ale no. Na té chalupě. Tam to rozjede jako jo. Co bude velký. A co třeba, jako, jak jste konkrétně, jak byste popsala, že jste viděla, že je šikovný? No, kamarádovi vyrobil stůl, ten už má doma tady v Praze, sám si vyrobil křeslo a vyrábí krásný ptačí budky. Vyrábí krásný ptačí budky, jo. No tak to jako ty byste ptačí měl budku vidět. Bych taky nějak poflákal ještě, ale že jsi udělal křeslo? No. Jako úplně celý? Takový nebo? Jako dřevěný, no. Křeslo. No ne, ale bylo to jako úplně z ničeho dělal? Jo. Jako přinesi tak. Dřevo, jo. No. A to dělal tady v Praze? Ne, na chalupě právě. Na chalupě, aha. Ale udělal to jako bajvočko, no, tak jako od voka. Podle videí studoval. Jo. A tak, když se něco rozbije, tak on to hned běží opravit, jo? To nevím, jestli úplně hned, ale... Se na něj díváte? On se směje pobaveně, ale... Jo, tak někdy tak ponouknu. No ponoukat, já vím to, že mi rádi ponouknu, jak se na to podívej, ale mě to zajímá jenom, když říkáte, jak je hrozně šikovný. Jak... Je šikovný. Furt to neopakujte, řekněte mně příklad, napijte se, no. Jako třeba, co opravil? Musí udělat křeslo, no to je pěkný, musel by ho vidět, to křeslo, že? No ty budky opravil, my to, my, no, víte budky, co? Furt s těma budkama, budka je, jako, vy popisujete budky, jak kdyby stavěl barák, ale já vám udělám budku za hodinu, buch, a čtyři větve, ne, a řeknu, to je přírodní verze. My to rekonstruujeme, takže my tam vlastně ještě nemáme pořádně, teď to opravujou ostatní a my se za chvilku jak přidáme. Ostatní? No dělníci. A co tam dělají, že šikovný? No stavěj to. A proč to staví? Proč on si to neudělá sám?
Protože Filip je truhlář, no. Takže on bude pak dělat dřevo. A jako kdy jako teď může dělat? No až to bude mít kde dělat. A teď mohl dělat teďko to střechu, ne? A ta už je hotová. A kdo to dělal? Firma. Promiňte, takhle šikovný jsem taky. To není pravda. On je strašně šikovný. A co střecha? No to dělala firma, no. A podlahy dřevěný to udělá firma, ale Filip si je pak prohlídne, no. Bude dělat skříně, židle, říká, no. Stůl, no. Nebude? No bude, no, to uvidíme, bude. Jak budou vypadat schválně. Pak pošlete fotku Filipovi Pošlu. První skříně. No. Pak je druhá možnost, že když to člověku nejde, tak říká, že to dělá lidový, aby bylo vidět, jako, že to je od voka a že to není strojová výroba a takový. No, v tom já taky krásný. Hledal spásu, vždycky říkal jsem lidovka. Prostě ta křivost je přirozená, taková to. Ale já bych to nepřeceňoval, protože to, že je někdo šikovnej, no tak dobře, ale chtěl bych vidět vždycky tu míru té šikovnosti. Jo. Kdyby, tak uvidíme. Kdyby udělal nějaký stroj třeba. Jo. Stroj? Se vždycky tam díváte, co tam čekáte, že udělá. Já vždycky zapomenu na tu roušku, takže mě to pak zmáte, že vlastně z toho nic nevyčtu, ale jenom jaký stroj jste myslel? No něco, no tak já nevím, že šikovnej. Pardon, možná turbínku má v plánu vyrobit. Turbínku? Ale tady už si, ale nechci mluvit za Filipa. No ne, to, tak někdy si ho sem pozvěte, on vám to sám rád řekne. Dobře, a jenom tak cvičně, jak jste se dostali k turbínce? Máme tam takovou říčku potůček. Máte tam říčku a možná tady by byla dobrá. Takže by se vyrobila turbínka, která vydávala by nám dala elektřinu. Neříkám turbína, protože když řeknu turbína, tak to tam nepasuje, takže to musí být turbínka. A nemůžu turbínka. Říct malá turbína. No, do elektroměrku. Malá turbína, která by nám nabila baterky, baterie. Jste chtěla říct baterčičky? Ne, to jsem nechtěla. Ale turbínka, co by nám nabila baterčičky a my bychom si pak s nima svítinkovali. No, ale no ne, ale když jste tam, jak si, to někde v Krkonoších nebo pod Krkonoší? No. No tak tam byste mohli z přírodních zdrojů samozřejmě mít nějaký zdroje energie třeba, možná. No bude se to hodit. No. Když jsem teplomilná. Nebude, no to bude, no, ale tak zatím s tou turbínkou nechci měřit ten potůček, co tam je. Ale přijde mě to málo, ta turbínka, jako tak, ať udělá soláry svoje vlastní. Třeba taky na to přijde. Pomíl až do konce. Až do konce. A to bylo prostě, ještě horší bylo to, že já jsem se hlásil na předtím na chemicko-technologickou potravinářskou školu. Jste se hlásil? Ano, kde mě nezobrali, naštěstí. Ale to k tomu mám velmi vřelej vztah, protože já jsem propad z chemie a když jsem pak byl na večerní, tak z toho učiva, z toho denního, kde jsem propad, jsem se stal primusem, protože ty vědomosti z toho denního tam na to stačily a oni se ptali, jestli uvažuju dál o chemii, já jsem říkal, že uvažuju o té technologicko-potravinářské. Mm-hmm. Takže když to takhle slyším od vás, tak se mi hned vybaví, že jsem je tam blafoval asi rok, než zjistili, jak na tom jsem opravdu. Ale vy jste tomu rozuměl chemii? Ne, ne, ale ne. Sestra na to chodila. Sestra chodila na chemickou v Novákoch. A tak mi to přišlo asi nejrozumnější dát si takto přihlášku. A ještě mi potom přišlo, že kam? Že či kvasná technologie, alebo cukry cukrovinky. Takže cukry cukrovinky, mal jsem 14, tak no, bodej, vlastná tak technologie mi nič nehovorila, ano. Pivo, víno, to přišlo až neskôr. A tým pádom, naštěstí ma tam nezobrali, takže potom jsem se vlastně dostal do partizánského na strojnickou školu, ale fakt to byl naozaj velký omyl. A já jsem koukal, vy máte takovou produkci, musíte být alkoholik. Já to mám rád. Že jo? Ano. No ale že pracujete hodně. To mám velmi rád. Já tu prácu mám velmi rád, protože ako náhle mám viac času, já nevím, co s tím. Uh-huh. Takže tím pádom si vždy najdem, buď něco už začnem připravovat, alebo preto máme aj firmu, aby jsme robili nějaké další projekty, alebo v nich začnem něco robit, takže je to stále práce. No, tak já jsem se koukal na ten přehled a toho je opravdu hodně, ale důležitý je tak, že velká část toho měla velký úspěch. Vy to umíte dobře.
Děkujem. No. Tak. No, ale tady vlastně předlohu psal pan Mareš, který s tím měl přímou zkušenost, že jo. Ostatně on dělal s váma i tu kriminálku, ne? Předtím. Případy prvého oddělení. No, případy prvního oddělení. Ale tak to muselo být pro vás i zajímavý studijní materiál, ne? Když jste si to čet, nebo ano. Když jste si díval do té historie, tak to český je trochu jiný než slovenský, i když taky pěkný, že jo? Má to svoji vynalézavost. Ano, ano, vy jste to vždy tak prikomali, my jsme išli tak silou. Ano, no. Vy jste se to snažili nějak odrbať, tak nějak, jako nějak, a vždy na to někomu přišli. Přišli, ale určitě ne večer. Ale začali, na základě toho filmu, tam vlastně začali se potom organizovat výlety. A ano, to je, to tak je. Ano, ano. To vždycky přitáhne, ano. A je dobrý tam udělat ještě zábradlíčka, zde asi zahynul a přečíst si to. A do sluchátek německy, anglicky, jak se říká, že to asi proběhlo. No tak to je samozřejmě turistika dneška je taková. No a na druhou stranu, tak ty devadesátky, to vyvolává ohromný ohlas, to jste si všimnul určitě, to vás musí těšit. Tak je to milé, ale co s tím narobím? Dobře. A tohle je kolika dílný duch? Šest. Šest dílů? Alebo osm. Já jsem robil dvě části, takže no, ostatné už má potom, jo, už jsem se... To taky dneska nezal. Je, že jo, to je normální světový trend, že se ty režiséři střídají. A jak to teda je, kdo pak koordinuje třeba ten střih? To máte, ale na začátku totiž máte režiséra, který to jako keby rozběhá. Ano, tady to nastaví. Nastavuje. To znamená, ako to bude snímané, ktorí herci tam budou, ako budou kostýmovaní, aké lokácie se hlavně najdou. A ten jako keby nastavil ten seriál. A podle toho už vlastně štýl herectva, způsob herectva. A to je v těch prvých častech. A herci už vlastně vědí, jakým způsobem dále pracovat. Ty režiséry si jako keby pozorují ten zostrih, a i ty další stříhači, a už se to vlastně jistým způsobem. Jasné, že tam můžou být změny, protože i ten příběh se jinak vyvíjí. No tak může tam být zrovna odchylka, ale v tom globálu se asi neprojeví. A to teda dodržují i ty stříhači a lidi. Ano, ano. Ale většinou někdy tam je taky ten showrunner, který jako keby dohlíží globál. Dohledal na všechny ty části. Na všechny epizody. No a vy si taky píšete sám něco, že jo? Většinou je to tak, že skôr prídem s nějakým námetom a většinou potřebujem toho člověka, který vie fyzicky písať. Protože já na to poprvé nemám čas a po druhé ma to nebaví. A nevím to. Jo. Asi som mal naopak začať. Nevím to, nebaví ma to. A jednoducho vždy potrebujem, a je to aj dobré, je to ako keby ten člověk, s ktorým môžem hneď komunikovať a vlastně mám prvého oponenta. Jo, to, co povím, tak hned mi může povedat, že to je úplná blbost. No a co teda teďko si tak jako plánujete? Myslím, ne z hlediska toho, co vám nabízejí, ale z toho, co si tak vyplánujete, že se na to těšíte? Tak teraz připravujeme jeden seriál. O tom nie. O filme. O filme. Připravujeme film, který bude vlastně zložený iba zo 14 záberů. Aha. A ako keby krížová cesta tej hlavnej postavy. A zatiaľ uvažujeme nad tým, že by to boli ako 14 jednozáberových scén. A je to o tom, ako by to vyzeralo, keby 89. nedopadol tak, ako dopadol. Jo, to je dobrý téma. No. A z toho vlastne vychádzame v podstate ako keby túto spoločnosť, naše Československo, pretože sa nerozpadlo. Áno. Komunistická strana má stále a má 80 až 90% podporovateľov. Je to v podstate ako keby taký ten model Číny. Áno. Ale ako by to fungovalo jo, takovej v našom teritoriu. Takový ten business socialism. Áno, áno. Jo, jo, tenhle ten moderní, jak by se dneska řeklo. Aha, no to je dobrý. A to bude taky komediálně laděný, nebo je to horor? Ani jedno. Ani jedno, ale... Teraz se to píše, teraz se to vyvíje, takže... Jo, takže se ještě uvidí. A mám je jedno ten žánr, stejně tak rád komedii jako vážný drama. Komedii jsem veľa nerobil, protože nedostávalo se mi jako keby veľa scénárov, které byly komické. Ale já mám rád, keď je to vždy něco nové, něco jiné, aby som se a já musel něco nové naučit. Protože nebavilo by mě robit stále to isté, ale jsem rád, keď ten žáner je aspoň v něčem trošku posunutý, alebo ty postavy, alebo ten způsob, ako to ideme realizovat, je trošku jiný. Alebo keď zrazu robím pohádku,
tak ma to baví, pretože zrazu musím inak rozmýšľať. Je tam to isté, je tam napätie, je tam strach o tú hlavnú postavu, že tie žánrové veci sú tam dodržané, ale musím to urobiť tak, aby sa deti neposrali, keď to pozerajú. Aby jednoducho mali pocit z toho... Pardon, ale vy ste už dělal pohádku. Áno. Kterou napríklad? Na Slovensku sa to volalo Vianočné želanie, ale Česká televízia to premenovala a neviem, ten názor pozor, je taký dlhý. Pozor, my si všechno přejmenováváme, neviem, jestli ste si toho všiml. Breaking Bad je u nás perníkový táta, to jako my umíme. Ale... My se snažíme dát do nadpisu, o čem to je, ale někdy jsme nepochopili obsah. Presne, ale presne dali do názvu, dali, že je to o slepom kovářovi a zakletém králi. No, takže tam no, máme všetko. V nadpisu už je většinou ano. Ten obsah. Perníkový táta, to tak. Je přesně taky. Ale bohužel je to trochu debilní celý, ale my máme tu tendenci nějak sdělit lidem v nadpisu, co můžou čekat. No ale a přitom se děti neposrali teda? Nie. Ne, doufám. Jak to máte ověřený? Doufám, nepísali mi ľudia, že by to nějak... A opakuju to. Jo, tak ako televízie. Takže tak to snášej dobře, z toho je vidět. No ale tak vy, když toho děláte tolik, nebo máte takovou velkou produkci, tak musíte mít taky dobře tu práci organizovanou. Tak o to se vám starají lidi okolo vás? Ano, jo? Lebo s Rasem Šestakom, čo je můj kolega, my máme firmu, která vyrábá ty věci, ale hlavně jako jsou důležití ty lidé, kteří tam pracují, no, či už je to Natália, Ríšo, nechcem jich všetkých jmenovat, těch lidí. Ne, všechny nemusíte, ne, já jsem chtěl... Není jich veľa. Není, no to je základ. Tak... Ještě Míra a to je všechno. No takhle, to jste mohl vyjmenovat všechny. To jsou všetci, tak už jste... Ty se hrál na důležitýho trošku a jsou tři. Ano. Jo, no. Ale to jsou nejdůležitější lidi, aby to fungovalo, aby ta práce prostě no a byla dobrá. Máte na to nějaký systém, na tu koordinaci, aby to jako klapalo? Ano, ale to si myslím, že Natália vymyslela přesně v tom, že aby ta práce, aby aj ty jednotlivé projekty a aj ako sa majú realizovať, akým spôsobom, koľko dní, na ktorý projekt máme, aby sme sa vlastne zmestili do toho budžetu. Podľa toho sa vlastne upravujú aj scenáre, koľko môžu mať obrazov alebo nie, ak to vyvíjame sami. Takže sa vytvoril ako keby celý taký mechanizmus. A ja myslím, že není moc režisérů, ktorí majú tak veľkou skúsenosť z Česka a Slovenska v súčasnej dobe, ako ste vy. Ale sú. No sú, ale nemají tak veľkou, tak bohatou skúsenosť. Tak myslím asi si. Je to iba tým, že veľa pracujem, veľa robím. No? No. No ale taky dobře, že robíte. Ja som rád, že robím, je to moje hobby. No, ale to, že pracujete hodně, je daný tím, že to děláte dobře. Jinak, kde, já se nechcem hádat, můžete pokračovat, mě to je jako... Kde, kdo by takhle rád pracoval, ale zas není takovej zájem třeba. No, ale všim jste si tam nějaký, to je oblíbená otázka, která vždycky všude je, nějaký odlišnosti v rámci té práce v Česku a na Slovensku? Dostáváme jako keby v Čechách v rámci toho televizního trhu, je ako keby väčšia konkurencia a väčšia tým pádom poptávka po veciach, ktoré sú trošku neopozerané alebo trošku iné. Aha. Tým pádom, že na Slovensku tie televízie trošku sa ako keby kopírovali, tak vznikajú také tie jednoduchšie a lacnejšie projekty, ale zrazu v tom českom teritoriu vzniknú aj drahé projekty, zrazu vznikajú aj televízne filmy, vznikajú minisérie, a vzájomně si jako keby dokázali ty televizie. Tak to je tím, že proti Slovensku my jsme obrovský, že? Trebárs. A i tak se to dá povedať. Ale tady, nie, je to tím, prostě že prostě... plno lidí, plno nie, prachu. Zoberte to, že například na Slovensku zanikla Koliba, třeba filmová tvorba. A já jsem vyštudoval, skončil školu v 99. a já jsem prvý film svůj urobil v 2011. Já vím. Já vím. Takže mi to trvalo 12 rokov. Já jsem jako 40-ročný začal robiť filmy. Ano. Já vím, tam se film úplně zastavil na Slovensku. A i seriály, lebo tam se vyrábal jeden jediný seriál na Slovensku. To Markiza robila Silvanovcu. A jednoducho nerobilo se nič. Až keď prišla Ordinácia v Růžovej záhrade, tak ta zachránila slovenské seriály. Jo. Protože na základě toho vznikla i slovenská verzia. Ano. A ten riaditeľ televízie urobil všetko preto, aby to dostal medzi ľudí, aby sa to pozeralo. A tým sa zrazu zistilo, že dokáže byť aj úspešný domáci seriál. Seriál slovenský.
No ale film to měl ještě delší, že jo, než vůbec začal. No a teďko už jako se z toho nejhoršího ten film dostal a už ano. Začíná být docela. Já si myslím, že je právě že zajímavější v něčem, než třeba ta česká kinematografia. Ale to iba v jedné věci, protože tu vzniká strašně veľa kopií ženy všade. Ano. Na vrchole ženy v běhu. A vlastně jako keby kopie ano. Ano, to my děláme. Film. No. Protože jsou úspěšné, chápem to. Ano. Je to divácky úspěšné, tím pádem se to vyrába. No je tam ta touha být zase úspěšné a taky vydělat případně. No. A oni pak se často nedařejí ty kopie. Třeba v těch komediích je to ošidný, protože komedie, když nefunguje, tak nefunguje výrazně. No. Že jo? Nebo na komedii se dobře pozná, že nefunguje. Ale výhoda aspoň toho je, že do toho vrážají ty producenty. Producenti peniaze, že do toho nedává ten fond. Ano, ano. Doufám, že to nepodporuje. No, můžeme doufat spolu. No, lebo vtedy je to jako, je to risk a tak je to správné. Dává do toho peniaze, vyjde. No to zároveň, jo, to je, vyjde. Ano, no, tak ono se nemůže nikdy vidět, že jo, u filmu, jak to dopadne nebo nedopadne. Ako jste to zvládli. Ale já jsem nic nedělal, já jenom šel. To bylo jak Toska na trampolíně, že neví, to taky má, že jo, takhle nahoru, no, nahoru, to jsem byl v šoku. To bylo. To jsem v sobě měl energie naposled v životě tolik. Ale a mimo jiné můj agent a producent je Slovák, který tam seděl, viděl, jak se málem přišel o život a když tam ty ženský vedle něj vyjekli, tak řekl, čo robíte, veď je to nacvičené. No, ten by mě oddělal. Ale... Ne, tak já jsem chtěl říct, že z těch světových věcí člověk má vždycky jenom takový útržek, to vaše je lepší než to moje, no. A u mě druhá věc je, u mě se jméno neuvádí, tam je vždycky jenom podívejte na idiota, jak spadnu. Ale zase mám dobrý pocit, že jsem udělal něco pro Slovensko. Ano, ano, zviditelný. Je to prý jediný, co Markýza prodala na západ? To nevím. No, jsem zvednul rozpočet Markýzy tímhle.